Jeden týpek z mýho pokoje, druhej týpek z mýho pokoje. Geekamp, to je taková klasika, na kterou já už hodně času jezdím. A kdyby se to mělo zhruba nějak shrnout, vezmete děti, narvete je do vlaku, ve kterém jsou ještě youtubeři, jedete nějakou dobu, dorazíte do hotelu, tam děláte různý hovadiny a na konci si vezmete ceny a vyrazíte zpátky pryč. Ale co to dělalo tentokrát speciální bylo, že už to nebylo klasicky v Chotěboři, ale tentokrát to bylo na Moravě. Jo, bez signálu, se slabou wifi a všichni jsme tam pomalu umírali hlady kvůli příšerný kuchyni. Tak se na to jdeme podívat. Jak jsem zmiňoval, vezmete děti a narvete je do vlaku. No, a takhle nějak to vypadalo na nádraží. A potom ve vlaku. Takže, papeži, co pak jsi objednal? Tortilos ve vlakosu. Zapomněla, jak se ostří. Ty vole, jak se to ostří. Kamo, jak se to ostří, já to zapomněla. O, já to za... Ne, ne, už se ostří. Jo, už jsem to zaostřila. Profesionální záběry, zamávejte do videa. Co jsem tam zmáčkla? Já nevím, ale máš to text. Kamo, ne, počkej, to je bonus, chápeš? Máš to prostě text. This is the... Počkej, já tady budu mít nějakou hygienu. 100%. Co s tím budeš dělat? Takže já jsem měla. Já to jsem udělala já. Když jsme dorazili do Ostravy, tak jsme nastoupili do busu, protože tentokrát už nějak nestačily dodávky auta, aby nás tam hodili. A vyrazili jsme směrem na Palkovický Hůrky, kde byl hotel, ve kterém jsme měli zůstat. Na
prvním nástupu se nám představili youtubeři v těch svých epických kostýmech a byli jsme rozřazeni do týmu, se kterými jsme se seznamovali. A já jsem měl štěstí, byl jsem s Downem. Takže jsme na Geeku a dějou se tu blázní věci. Třeba Just Dance na Kinectu. Takže zkáže nám Žaneta něco úžasného do videa. Ježiš, to je tak krásné. Děkuju. Jo, my už jste tady. Tak vy byste asi chtěli pokračování. Tak jenom počkejte chvilku, až tohle dodělám a budeme pokračovat, jo? Druhý den jsme potom od začátku plnili různé aktivity. A nakonec, jako poslední aktivitu, jsme zničili trošku triko pro Bendra. Nejdřív jsme ho zapálili, roztrhali, pomáčili barvou různou a pak jsme ho ještě vyválili v žumpě. Pak jsme natáčeli. Ok, takže na Geeku už natáčíme a vypadá to trošku jako pohled z bohnic. Já, Indian, Jarda, prostě jak jsem říkal, vypadá to tady jako na pochodu z bohnic. A nakonec večer byla diskoška a event v CSku. Kámo, co se právě teď děje za event v CSku? Nechceš, a mám úplně nutnou citlivost. Čekuj ty vejca. Kurveň vejce. Kámo, je to slepice. Nevím, moc skákala další pryč. Další vejce. Další vejce. Vole. Tam slepice, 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 napravo. Čekuj. Kurva, počkej, já jdu jenom. Sorry, chvíl. Slepice. Čekuj to. Oni skáčou úplně po straně. To jsem viděl už. Vole. Čekuj konfety, nebo co to je. Pak jsme chtěli natáčet a taky jsme měli natáčet, protože se to pomalu blížilo k termínu, kdy už jsme nemohli natáčet. Ale ten náš Down se neprobudil, takže jsme ho chtěli jaksi probudit sami. To je hajzo. Ten Down je vzhůru. Jseš zlej, Petře. We'll be right back.
Po natáčení se konaly různé turnaje, já osobně jsem se zúčastnil turnaje v CSku. A pak byla předváděčka triček, které jsme vyrobili pro naše youtubery. Osmi kostýmu, že jsem strašně ultra hardcore kočka. Je to takový post-apono. Je to jako, si můžeš všimnout, že můj obličej připomíná Ozzyho Osborna nebo tak něco, že jo? Takže prostě, jestli máte rádi temnotu a tak, jako Batman nebo tak něco, tak takovýhle kostým je přímo pro vás, řekl bych. To je taková česká vychytávka, že jo, prostě, ale černý ponožky jsou základ, pokud chcete být dostatečně temný. Pokud jako máte světlý ponožky, tak nejste dost temný a bez toho to prostě nejde. OK, jelikož jsem přežil jako jediný apokalypsu z celé planety, tak mám relativně na výběr dost oblečení, já ti možná uhnu ten mikrak, protože tady nejsou žádní lidi, ale oblečení je furt vyrobeno spoustu. Takže jsem to vyřešil tak, že jsem si vzal nějaký věci, nějaký obvazy, protože jsem si poranil ruku bohužel, ale to je tajný, nemůžu vám říct přičem, protože to by nešlo odvysílat před 10. hodinou. Kameru mám pořád u sebe, abych mohl točit i vlogy, když se nikdo dívat nebude, protože tady nikdo není, ale kdyby se třeba jednou objevili nějací lidé, tak aby to bylo zaznamenaný. A to triko jsem ukradl mrtvýmu Honzovi Bartekovi. Píše Torec, co to asi znamená? Co to podle tebe znamená? No, že to asi nahrává. Ne, podle mě to znamená, že rec je... Jakože recitace, že? Že ono to teďka recituje ten mikrofon. Slyšíš to? Ticho, poslouchej. No, vidíš. Cringe. Ne, tak pokud mám říct něco o svém kostýmu, tak já jsem přišel do takové menší rvačky a tak trošku jsme se porvali a tak trošku mě zničil tady tenhle ten člověk a ukažme si na něj a... Ješ, cringe zase. Proč to všechno sklouzne do cringe? Zkrátka nějakou záhadou jsem to všechno přežil a tak to jsem dopadl a chtěl bych za to převážně tady poděkovat sám sobě. A ještě další otázka, chtěl byste vy jakožto osoba jednou vystupovat přímo v nějakém seriálu, bych řekl, kde budete moct dostat pěstí? Já si dám pěstí sám. Tak dámy a pánové, tady tohle to byl náš Lukáš Autista, který si rád dává pěstí sám. S tady tohle s tou peckou se s vámi pro dnešek loučím jako v Top Gearu. Petr Autista. A pro televizi Píča, čau. Hodně cringe. No, to je on normálně. No, takže můj kostým je post-apo, což už jste si asi všimli. Můžete si povšimnout loga Atmo Music, což je asi hodně post-apo, I don't know. Takové celkem random, no. Kalhoty, do kterých bych se vyšlo asi třikrát a to je všechno. Jo, ty úplně dokonale ladí, si myslím. Co by řekl o svém kostýmu, jsem prostě přeživší po výbuchu v Černobylu a žiju. Já kvůli určitým, jak to říct, imaginárním postavám, i když pro někoho třeba imaginární být úplně nemusí. A proč pekta máš to fakt jít tričko? Protože žádný jiný nemám. 'Sme na Geeku a ono tady snad sněží nebo co do hajzlu. What? Takže mind blow. Nejlepší den a Gangstapo tentokrát zůstaneš oblečený. Jo! Já tomu pořád nemůžu věřit. My jsme první. Jako by to bylo nečekané. První. Co pak tady děláš? Stíram karty. Aha, karty. Taková kombinace.
kombinace hardstopu a stírací kosu. Ok, takže máme ideální ochranu na pokoj a nikdo se nám tam nedostane. Bohužel až... Bohužel až poslední večer. Zabraný postaví, starý pekař není doma a mladí to neumí. Je mašinka, kouří se jí vzpomínka, jete do dále, bez se samý. To je bylo pro video z Geekemu všechno a u dalšího videa čau, Alon Zi.